V mobilní kavárna je to aktivita, kterou realizuje dobrovolnické centrum Slezské diakonie. Přijíždíme za klienty z středisek Slezské diakonie nebo třeba i do nemocnice Třinec. Přijíždíme třeba jednou za měsíc, přivážíme občerstvení, kávičku, čokoládu, čaj, kapučino, co si klienti přejí, na co mají chuť. A přivážíme sebou taky nějaký zajímavý program, ať už hudební, dneska třeba pouštíme písničky, jinak máme třeba i umělce, klavíristy, houslisty, nebo přijíždíme se zajímavou besedou. Vy jste plně celý čokoládový stůl, vy jste si všichni vybrali stejný. No, vidíte. Tak dobrou chuť. Děkujeme. No tak můžu vám říct, že strašně moc děkuji, jak jste nám zpříjemnili odpoledne jako kávu a zákusek, ale dřív jsme měli taky kavarníčku, ale neměli jsme to s takovým občerstvením. To bude malé dva rádi, taková mladá, hezká, příjemná. Vy jste milá, děkuji. Chtěla bych poděkovat především jak celému týmu dobrovolnického centra, především našim dobrovolnicím, které tady dneska se mnou byly. Určitě chci poděkovat také středisku, které s náma spolupracovalo na realizaci této kavárny.